pásek na půl, konce k sobě. Chytneme oko, kimono překřížit a na středu břicho, dozad, dopředu, skřížit. Ten vrchní musíme protáhnout pod oběma a vytáhnout nahoru. Lehce utáhneme, konce pod sebe, spodní máme dole. A teď ten vrchní udělá takovou kličku pod spodní, protáhnu ruku, vytáhnu ten spodní a standardní úzel. Easy peasy. Další úzel. Značkou přikřížím kimono a značka jde do půlky zad. Samotná. Obtočím kolem těla. Dokola. Zůstane mi jeden konec. Ten druhý konec spodem protáhnu. Mám skřížený konce. Vrchní protáhnu ze spodem. Lehký úzel. Vrchní jde mezi zasunu, tady mi zůstává oko, a tím okem protáhnu a úzel jak stelky.